Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v Excelu napsat vzorec pro dělení čísel. Takže jako první věc v Excelu klikneme do buňky, kde bychom chtěli mít výsledek našeho dělení a do této buňky nyní napíšeme rovná se, tím říkáme, že v tuto chvilku budeme psát vzorec, dále zde napíšeme buňku, v který se nachází dělenec, neboli číslo, které chceme dělit, v mém případě tedy buňka B3, nyní napíšeme znaménko pro dělení a pokračujeme zadáním buňky dělitele, neboli čísla, kterým chceme dělit. Pokud máme tedy vzorec takto napsaný, tak nyní na naší klávesnici stiskneme klávesu Enter. A jak můžete vidět, tímto zde máme okamžitě výsledek. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.